Přijde vám, že v poslední době se tak jakoby skoro po celém světě nebo minimálně v těch západních zemích mění hrozně ten náhled možná lidí na to, jak je všechno najednou OK, který by ještě před rokem byl jakoby ne-OK. Víš, jak to stáčí brutálně doleva? No. Jo, hrozně. My jsme se o tom psali spolu, že trošku na Instagramu nebo někde. To je prostě prostupuje společností marxistický ideály a to je špatně. To je jenom, že to je špatně. Tady prostě každý zmrt typu, vole, datovej věštec a podobný, tak, vole, plesá. Na zdraví. Já to klidně řeknu. Na zdraví. Na zdraví. Na data. Teď už pijem každý něco jiného, koukám. To nevadí. Ale každý plesá nad tím, ty vole, jak nějaká skurvená levicová ideologie, nebo každá myšlenka těch posraných komoušů, protože to byly posraný komouši a byly to skurvený zmrdi a já to budu říkat, vole, dokud to každý nebude mít tlučený do hlavy. Smrt komunismu. Tak. Komunisti jsou svíně zasrané s vlnovkou dvakrát potržené tři výkřičníky. Kde to mám podepsat? Jo, hele, já tady jenom to... Spíčena ideologie. Jestli posloucháš a seš komunista, tak jsi čurák. Podepisuju. Jenže víš, co je nejhorší? Hele, nám teďka odejdou a já jsem za to hrozně rád a jakože hrozně rád uvidím plakát Vojtu Filipa, až půjdou pod 5% zmrdí skurvení. Jenže nám odejdou prostě analogoví komunisti a přijdou nám digitální komunisti. A ještě nám možná přijdou datoví komunisti. Hele, a já vám říkám, moje predikce pro příští rok. Ferenčík, tak ten bude zapsaný v Guinnessově knize rekordu o zápis o tom, že vymyslel nejvíc nových možných daní během jako tak jednoho roku. DPH z příjmu. To už DPH z příjmu. Labi, dej to prosím tě na obrazovku. DPH z příjmu. Člověk, prosím tě, který 2 roky vysoké školy vystudoval prostě díky Sorošovi prostě. V životě nepracoval. Hej, kámo, jako. To je štírek. Hej, kámo, jako. Tak nám bude danit prostě, kámo, ty založíš firmu. Nevíš, jako všichni víme, kdo založil firmu, jaká je to kurva pain. S tím počítáš, nepočítáš, tím si projdeš. Odvádíš daně každý měsíc. A on ti řekne, no, ale jako ty firmy to přežijou, co to pak na konci zdaní. Kámo, fuck off. Fuck off. To je hrozný, no. To, co se tady jako mění, tak je to, že... Daň z daně, ne? No, že oni... Napíš DPH z příjmu Ferenčík. Ani obrázky. Oni už to jako ani neskrývají, tyhle ty... Já jim řeknu svině, protože já prostě pro ty lidi nemám jiný výraz. Ferenčík, ty lidi, kteří v životě nic neudělali, kteří v životě nepracovali, jediný, co tak, vole, pobírali nějaký plat, který, já nevím, vole, si možná zasloužili, nevím za co, možná si to odseděli. Každopádně rozhodně žádnou hodnotu a natož přidanou tak nevytvořili. Ale 100% víš, že ti z té přidané hodnoty, kterou ty si vytvořil, tak ti můžou ukrást 23% nebo kolik, vole. Jako kámo, jako to je jako jedna věc. Ukrást. Jako hlavně víš co, ty daně odvádíš jako celou dobu. Každý měsíc prostě platíš daně. Hele, ta pain, jako co je podnikat ještě jako v dnešní době, jako je neskutečná. Ten člověk jako v životě jako nepodnikal, firmu nezaložil. Já vůbec nespochybnuju, jako že on je inteligentní, jako to jako vůbec, jo. Ale prostě jako ještě pak ti zdaní prostě jako akcie. Kámo, těch 20 milionů, které on chce zdanit, to je to, co my v tom důchodu budeme potřebovat, aby jsme přežili. Aby jsme kurva přežili. Ale jedna věc. Dokonce... To tady taky psal, Radek Vávra, že tak jako asi nějakých, no jasně, že asi 18,5 milionů nebo 20 milionů, že je fakt prostě to, že když ty si chceš v důchodu udržet průměrný příjem, což je dneska 30 tisíc, když jsi mít v důchodu při průměrný době dožití 30 tisíc měsíčně, tak máš mít naspořeno 30 milionů korun. Já bych jenom, tohle je takový téma, který já osobně řeším už nějakou dobu a já jsem začal implementovat taky už já nevím, jak dlouho zpátky a to je to, že si prostě pravidelně cokoliv volný peníze mám, cokoliv vydělám navíc, tak si ukládám do akcí, zlata, prostě nějakých, abych to neměl na účtě v penězích, protože letos je kolik inflace, 3%, 2,5%, já nevím, kolik letos bude inflace, ale to znamená, že z každých 100 tisíc ti ubyde 3,5 tisíce nebo 3 tisíce, jenom na inflaci. Jediný způsob, jak se proti tomu pojistit, tak je v podstatě investovat. A říkám, je to něco, co dělám dlouhodobě a když tam dáš máme to tady.
DPH z příjmu, ty vole. Já mluvil o DPH z příjmu. Chápeš to, kámo? Člověk, který nám chce zavádět nové daně, danit prostě akciové výnosy, napíše, já mluvil o DPH z příjmu. Ale poslouchejte mě. A druhá věc, oni na oficiálním YouTubeovém kanálu mají video Kokot Mirek, jestli si pamatujete, legendární Koneo. Hele, a Mirek Kalousek jako nejlepší ministr financí z mého úhlu pohledu, z mé bubliny, kterou jsme tady kdy měli, v tom videu říká, pánové, já vás nemám rád, ale proč? Protože vyberete, co není vaše. A já si myslím, že v této větě je řečeno naprosto vše. A víš, co je řečeno naprosto vše, když se podíváš tady na to debila a on má Mikuláš Torrent Ferenčík. Nekoupil bys ho do prdele, ty vole. Jako třeba v 15 to bylo cool. No přesně, vole. Když ti bylo tak 13, ty vole, tak si na to možná bal nějaký holky. Já mám nový film stažený, ty vole. Ale jako ty vole. Kurva. To zbyla veverka v troubě. Přesně, vole. Ale podívej se, ty vole, tady borec má i fousy, ty vole. Má dlouhý vlasy. A ty... Ale měli bychom zapálit další dýmku míru tady nebo něco, ty vole. Hele, jako prostě já mluvil o DPH z příjmu a ten člověk, co nám zavádí nové daně a v životě nepodnikal. Daň z plastu. Každý den, vzduchu. I když si koupíte každý den nějaký rohlík nebo nevím, ty vole, něco, tak platíte daň a říká se tomu DPH. A DPH z příjmu ještě musíš platit. A teď musíš, nebo teď jako tady nějaký Vocas navrhuje, že máš. Nedej bože, když se dosáhneš nějakého zisku, tak musíš z ní zaplatit daň z příjmu. Jo, a ještě... ale teď musíš platit speciální daň z příjmu. Já platím to normální DPHčko každý měsíc a teď jsem poslal skurvený kontrolní hlášení, jsem poslal o 3 hodiny později. Ne, není to nějaký dostal scam. Jsem 1000 korun pokutu. Počkej, není tohle nějaký fake, když už ale to... Víte, co by nemělo zapadnout, že pak prostě za byt, kterým, za poslanecký byt prostě, kterým prostě platíme my prostě, tak on tam pak jako těží. A počkej, byl to on? A byl on to... ne, ale někdo od nich. Byl vymazal. To je jedno, vole, to je nějaký jiný. Ne, jako... Hele, ale ten jako... je dobrý, toho mám rád, ten chce legalizovat marihuanu. Jako... Toho zdravím. Hele, jako já... Já taky. Ale jako já vůbec nespochybňuji prostě to, že tam jako mezi nima sedí jako spousta inteligentních lidí, kteří jako chcou zavést třeba digitalizaci, ale pro jako, kterou no, já jsem ale pro... Tam, to ale prostě... tady říkají všichni, ale... prostě já taky si myslím, že tam spousta jako lidí, se kterými se osobně znám, kteří jsou fajn, ale prostě ideologicky to je naprosto mimo mě, protože ne. To je fakt prostě, socialismus s lidskou tváří a jakákoliv lidská tvář socialismu je lidská tvář a zločin a prostě trestání toho, že někdo je schopný ty peníze vydělat. Jako daň za úspěch, kámo. To je prostě... Víš, co mě se teďko vybavil takový mým, který jsem viděl pár týdnů zpátky někde na Instagramu, jak v Americe se bouří proti... Nebo to je jaký vtipný, že? Pamatujete? No, vy si to nepamatujete. Nikdo z nás si to nepamatuje, ale přesně rok 17, co to bylo? 73, ten si nepamatujeme. Tak vole, v Americe se bouří lidi kvůli tomu, kvůli, já nevím, 2% daně, nebo kolik jim Británie chtěla dát. A byla z toho vlastně, že jo, válka, revoluce. A dneska ty vole všichni, v Americe jim někdo slibuje, že jim zvedne daně. Typ, že jo, Joe Chinese Biden. Ale tak hlavně to bylo nejlepší, když... Všichni čumí do mobilu a koukají na Instagram, ale nikdo z toho nemá. Vole, ani... A nejlepší s těma daněma bylo, když ve 50 Cent podpořil... Když 50 Cent podpořil Donalda Trumpa, protože zjistil, že podle nového daňového plánu Joe Biden by měl danit asi 85% ze svého všeho. A prohlásil na to jako, že I don't want to be 20 Cent under Joe Biden's tax plan. Jo, hele přísahám, já jsem rád, že Honza řekl, on fakt měl status na Facebook. 50 cent, který napsal, že mu jako, že ho nezajímá prostě, že politika Donald Trump nemá rád černochy, ale prostě, že Joe Biden chce zavést pro úspěšné lidi v New Yorku 60% daň a on už na to nemá. V Kalifornii. New York Post. Jo, nechci být 20 cent, že? Jo, ale a jako podívejte se, Elon Musk ušel jako za Joeem Roganem do Texasu. Že prostě v Komifornii nikdo jako nechce vejít, že tam ti akorát všechno zdaněj. Komifornia, to je dobrý. Tam ti akorát všechno zdaněj, ukradnou, ještě ti to řeknou, že jsi špatný, protože jsi málo černý a málo máš správný gender. A tak to tady už je jako v tom Letenském Emirátu taky, že jo? Tak přesně, tady je Praha čižinský sobě, tak tady taky už... Hej, je to jako vtipný, teďko během vlastně korony... To bylo zajímavé, já nevím, jste to zaregistrovali, jak ten New Yorkský, si starosta nebo governor začal přemlouvat ty miliardáře z toho Wall Streetu, jak se začali stěhovat někam prostě, já nevím, do Karibiku nebo na Floridu nebo někam do Texasu přesně,
že ať jako zůstanou v tom New Yorku a platí tam ty, já nevím, 62 nebo kolik tady byly 60, procent. 64, úplně ústřel, chámo. Jako procentní daně. A samozřejmě se mu všichni vysmáli. A on tam, on říkal v té televizi, v tom CNN, a říkal tam ty vole, jak on je přemlouval, že on je pozve na večeři k sobě domů a že je přemluví, aby tam zůstal. Říkám, kurva, ty vole. Co to je? Co to je? Přesně, jako šéf státu nebo prostě volený zástupce státu bude zvat na večeři nějaký miliardáře, aby tam zůstali a platili daně. Ale hlavně nejvíc smutný na tom je, že s každou touhle pičárnou, co prostě tyhle lidi vymýšlej, tak prostě těm lidem, kteří ti tady prostě už teď ti tady prostě platí, většinu daní ti odvádějí ty bohatý. A když jim prostě řekne, přesně já vám tady jako zdaním, vybudujete firmu, já prostě prodej té firmy vám prostě zdaním. Tak jako ty bohatý lidi mají aparát a peníze na to, že prostě řeknou, skvělý, tak jako můj daňový domitl v České republice končí, v lepším případě jdu do Holandska. Jinak a to bude znamenat odliv. Na Kypr, Kajmany, oni půjdou do prdele, už tady nezaplatí ani korunu. A zase to zaplatí ty normální lidi, tohle je prostě všechno jenom asociální. Já jenom řeknu krátký takový story. Já jsem jeden čas zjišťoval, jak je možný minimalizovat daně v Čechách. A dostal skoro jsem, nějak. Dostal jsem zajímavou nabídku. Ta nabídka byla v tom, že zaplatím 18 000 euro, stanu se daňovým rezidentem v Dubaji, v Emirátech, mm-hmm. a budu platit 0% jako fyzická osoba a můžu tam udělat firmu a budu tam mít 0% firma. A můžu podnikat jako tam odsaď. Jediné, co mě na tom zradilo, nebylo ani těch 18 000 euro, čertovém, jako když má člověk jako fakt prachy, tak mu to úplně uprdele. Jako ono, když si ve fázi, že těch 18 000 euro bys měl danit tady a máš je, tak jako radši je zaplatíš a nedaníš už nic, že jo? No. Jako. A jako by do konce života. Jediné, co tam byla nevýhoda, byla v tom, nebo nevýhoda, že tam musíš pobejt asi 180 dní v roce, ono 150 dní něco. Ne, ono to je jako v Americe, že vlastně, když máš americký občanství, než ješ v Americe, že furt musíš mít snad jako, že třetinu roku, jako, že musíš být jako v Americe. Něco takže takovýho, třetina roku to myslím byla, no. Co jako, konec konců dá se to přežít, já nevím, jako, víš co. Jo, no, to hele, ale jako, jenom tím chci ilustrovat, ten, kdo ty peníze má, tak je mu to úplně uprdele. Tak jako, když fakt chce a nechce platit nic, tak se to zařídí. Ale vy jste největší firmy na světě, vy jste nejbohatší lidi na světě. Pejze Bill Gates, ty vole, ten si založil foundation a investuje prostřednictvím foundation a platí z toho 0% daň. To je protože to je charita. Protože to charita, vole, v uvozovkách charita. Ale to už dělá i Mark, ne? To dělají všichni, to víš, jo. Hmm. On do toho převed kolik čtvrtinu akcí nebo kolik Facebooku. Jsou ve foundation a platí z toho 0% daň, tak ty vole, to je samý jako Apple, že ty si koupíš, jak jsem říkal, iPad, ty vole, v Austrálii a reálně toho zdanění, které se dotkne přímo v té Austrálii, tak jsou asi 2%. Zbytek končí prostě na ostrově Man, který jsi zmínil. No jasný, jako a tak to je, no. A je to legální? Jo, ne, ale jenom jako no, prostě daně mají být nízký. Jo, je to tak. Kdo je chce zvyšovat, tak je komunista. Pozor, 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 ještě nás nevypínejte. Líbil se vám tenhle podcast? Pokud jo, tak určitě klikněte na tlačítko odebírat tam, kde jste nás poslouchali nebo kde jste se na nás dívali. Ať už to byla nějaká podcastová aplikace nebo třeba YouTube či televize Seznam. Jo a když už jsme u toho sledování, tak to určitě nedělejte fyzicky. Máme normálně profily na Facebooku a Instagramu, jmenujeme se Broadcast.cz a dáváme tam takovýto zákulisní info nebo co se děje nového nebo kdo bude třeba příštím hostem. Jo a kdybyste nás chtěli podpořit, tak určitě mrkněte na aroha.cz, kde prodáváme ty naše přírodní vitamíny. Tak se mějte a uvidíme se příště.